Tomáš Zírek podcast. Dobrý den. Guten Tag. Ni hao. Super, tak jsme tady. OK. Tondo. OK. Všechno šlape jak švýcarský hodinky. Dobře. A vítám tě opět v éteru. Děkuji za přivítání, Tomáši. Jo, děkuju. Taky děkuju za... Děkuju za to, že děkuji za přivítání. Není vůbec zač. Jsi takový milý člověk. Dneska máme speciální téma, které se jmenuje Paradox následování pravidla. A dneska je to ambiciozní projekt. Máme tady zhruba hodinku a já si úplně nejsem jistý, jestli to zvládnem, ale mám takovou vizi, jo, vize, to jsou silný slova, já jsem vizionář v podstatě, vizionář, jo, že já mám takovou vizi, že bychom mohli zkusit popsat paradox následování pravidla, jak ho uvedl pozdní Wittgenstein a potom případně přejít obecně na problematiku pravidel a jak jsou pravidla relevantní pro člověka. A četl jsem velmi zajímavou knihu, jmenuje se Člověk a pravidla od Jaroslava Peregrína a to uvidíme, jestli na to vyzbyde čas nebo ne. Ale jo. Jo, tak to je. Dobře. No a co ty si myslíš teda, že bychom měli dneska zmínit k tomu následování pravidla, aby to byl jako kvalitní úvod pro diváky? Tak jednak chci říct jednu takovou drsnou věc, která možná tě překvapí a mě taky zaujala. My jsme se bavili vlastně s Honzou Votavou, teďka jsme se potkali o Wittgensteinovi a on říkal, že podle něho je přeceňovaný. Aha. Ale zase bych to nepřeháněl. On je sice trochu přeceňovaný, ale není tak špatný, rozhodně. A on prostě u těch pravidlech mluví hezky, že vlastně podstatou jazyka jsou pravidla. Že to je ta podstata, to gro. To znamená, když chceme pochopit jazyk, tak musíme pochopit, že má nějaká pravidla. To je vlastně ono. Když pochopíme pravidla, pochopíme jazyk. A pak ještě teda to, že ten jazyk není homogenní, jednolitý, ale že se skládá z mnoha různých podjazyků, kterým on říkal jazykový hry. No a jak já chápu paradox následování pravidla, ty mě možná pak ještě to upřesníš, tak já prostě na první dobrou řeknu, že se mi tam na tom líbí to, že on totiž učil v rakouské základní škole a učil děti třeba matiku nebo češtinu a řekl, já vám můžu říct nějaký pravidla, třeba té gramatiky nebo sčítání, odčítání, ale abyste pochopili ty pravidla, tak musíte následovat nějaká implicitní pravidla. Nějaká pravidla, která umožňují pochopení a reprodukci těch pravidel. To znamená, že tam vždycky jsou nějaká implicitní pravidla a ne všechny lze explikovat. Nakonec, aby to dítě se mohlo učit, tak už předem musí mít vrozenou mohutnost, tedy vrozenou schopnost učení. Takže aby dítě mohlo následovat pravidla, tak už předem musí mít nějaká vrozená pravidla, která buď vrozená, anebo spontánně nějak vznikla v mozku, která mu umožňují ta pravidla následovat. To znamená, ne všechno je prostě vyslovitelné, je tady hodně mechanismů. On tomu říkal vlastně ta Lebensform, to je ta životní forma, to je nějaká animální živočišná forma, biologická, která je pod tím jazykem jako jakýsi Urgrund, prazáklad, nějaký background, nějaký fundament. Urgrund, prazáklad. Tohle slovo on by nepoužil, ale tohle slovo používá jako béme, jako by nějaký prazáklad, prapodstata. A on by třeba řekl prostě biologický základ, na kterém stojí ty jazykové hry. On má přímo slovo Lebensform, jo? Jako životní forma. Má to v těch filozofických zkoumáních. No, tu životní formu to chápu nějak tak, jako že on to tam zmiňuje, že to je něco, co už se nezdůvodňuje. No, protože to je asi je to biologické, on říká asi, jo. Asi je to animální, živočišné, opičí. Prostě je to vůbec to, že my tady nějaká pravidla máme a že jsme schopni je nějak kopírovat jeden od druhého. Tomu se říká to sociální učení, že jo? Učení nápodobou, opičení. A to je dobrý slovo, opičení. Je?
Protože opice to dělají taky a my to děláme ještě víc. My jsme ještě větší opice, my se ještě víc opičíme než opice sami. Zejména pokud jsme děti, tak se strašně opičíme. No. Ty to musíš vědět. Jo, já jsem ještě dítě. Tak takhle jsem to nemyslel, ale takhle to já vím, ale ano. Dalo se to tak vyložit, tak jsem ano. vyložil tak, abych pozoroval, jak na to zareaguješ. Vidíš, ano, jaká jsem v opice. Výborně. No, v opičení, proto je asi důležitý si dát pozor, po kom se opičím. Což je problém, protože to říkal Richard Rorty, že neví, jestli se narodil do toho správného kmene. Protože kdyby se třeba narodil do nacistického Německa v 30. letech, tak by ho prostě vychovávali v Hitlerjugend a jako malý chlapec by asi neměl možnost si myslet, že to je špatně, protože by byl prostě indoktrinovaný, měl by vymytý mozek. A my dneska ho máme taky vymytý, doufejme, že je lepší ideologií, ale nemůžeme si být jisti podle Rortyho. Jo, to je dobrý. To se mi líbí. Jinak k tomu Wittgensteinovi, jak jsi říkal, že učil na té základní škole v Rakousku, což myslím, že bylo někde u Vídně, buď ve Vídni nebo za Vídní, něco takového. A jestli jim řekl teda, že v jazyku existují implicitní pravidla a ne všechny lze explikovat, tak si myslím, že ty děti jako, že musí být nadšený. On pak té jedné holčičce dal facku, on jí dal facku, to víš, a vlastně pak si stěžovali rodiče a on cítil se strašně jako ponížený, že se měl omlouvat té holčičce za to, což nechtěl, byl ponížený, rozhořčený a opustil to místo. To vím, no. A pak přestal být učitelem a pak šel na Oxford, jako si... Já, pak šel do Cambridge, Jo, tak to je synonymum pro mě, to je něco to, v Anglii prostě. To jsou jako rivalitní školy, ale ovlivnil v Oxfordu John Langshaw Austina, který pak dělal to stejný v podstatě. Ovlivnil Oxford. Že na Oxfordu tam vlastně pak pokračovali hodně ty filozofové přirozeného jazyka, že jo? No právě, a oni byli pod vlivem Wittgensteina. Jo, pod vlivem, magickým. Hmm. Takže není zase tak přeceňovaný, jak říká Honza Votava. Jako má trochu pravdu, ale prostě on stočil naše zkoumání v tom pozdním období k tomu přirozenému jazyku, protože oni předtím si mysleli, třeba raný Wittgenstein a Russell, že ten přirozený jazyk je bullshit, že tam je prostě plno nejednoznačnosti a že to je k ničemu a že důležité je ho prostě zdokonalit, mít ideální jazyk. Ale potom ten pozdní Wittgenstein si uvědomil, že ten náš přirozený jazyk je strašně zajímavý tím, že vzniká živelně, organicky, sám od sebe a že je strašně rozmanitý a že ho vlastně nechápeme. Že má spoustu právě implicitních pravidel a mimo jiné, podle mě to hlavní, co má dělat filozofie, podle něho, je explikovat právě hodně těch implicitních pravidel, různých jazykových her. Protože když je explikujeme, tak potom můžeme mít ty jazykové hry více pod kontrolou, můžeme víc vědět, co vlastně hrajeme, jak to hrajeme a můžeme pak ty pravidla taky měnit podle toho, jak je potřeba. Já teď studuju trošku inferencialismus, ne teda tak moc, abych dokázal tady o tom nějak inteligentně mluvit, což se teda u mě dá říct u většiny témat, ale tam vlastně Peregrine říká, že logický konstanty a nebo jestliže... Ano. Konjunkce, implikace. Takže jsou... Že to je forma explikace jako vztahu. Že oni explikujou vlastně ty pravidla. A že díky tomu, že máme ten logický slovník, tak můžeme tady ty pravidla explikovat a pozorovat je. Ale že i bez nich bychom mohli mít takový vztahy. To znamená, mohli bychom dávat věty vedle sebe nějak jako implicitně pochopit, že jsou ve vztahu konjunkce, disjunkce, implikace, negace. Ano. Ale díky tomu, že máme ten slovník, tak ten nám to explikuje. Takže když nad tím takhle přemýšlím, řeknu třeba prší, a pak řeknu prší a zakejvu hlavou, to by mohlo být vnímané jako forma negace. A když tam mám teda to slovíčko ne, tak to ne mi přímo explikuje teda
jako tu negaci, i když teda ne, jako není zrovna logická konstanta, už bych nerad teda se tady do toho zaplet víc, ale nějak takhle jsem to tady přežvejkal, takzvaně. No, je to dobře, říkáš to dobře, že i malé děcko v podstatě používá implikaci, ale používá ji jako jenom polovědomně, jenom implicitně. Takže potom, když to třeba použije jiné děcko špatně, tak to malé děcko nedokáže říct, proč to použil ten chlapeček vedle špatně. Takže když to pak má explikované, tak to může krásně zdůvodnit. A ještě já jsem si poznamenal vlastně, že Honza Votava říká, že Wittgenstein je přeceňovaný. Z jakého důvodu? No, že to, čím se zabýval, nakonec není až tak podstatné. Jo, ok. Ale že se mu líbí, že se mu líbí jako v tom, že je nejlepší ukázkou ten Wittgenstein člověka, který dokázal opravdu o 180 stupňů změnit svůj názor. Že v tom je jakoby zajímavý a velmi jako pružnej v myšlení ten Wittgenstein. Že tohle se mu povedlo. Jo. To jsme asi museli Honzu pozvat do tady toho podcastu, aby jsme to víc rozebrali, ten jeho postoj. A já jenom teda, my tady používáme slovíčko explikovat, explicitní, implicitní. Já bych ho chtěl nějak opsat, jenom pro jistotu, aby jsme uvedli, jako co tím myslíme. Explikovat teda vyjádřit. Nebo vyjasnit, nebo vyslovit, nebo prostě úplně jako odkrýt, jako ex, jako dát ven, jakože opravdu, aby to bylo zjevné, zřetelné, vyjádřené, zatímco implicitní je takové jako skryté, nevyjádřené, nevyjasněné, že to tam sice je. Příklad. Může být to, že třeba já jsem řekněme, budeme mluvit trošku politicky progresivně, třeba budu nevěrný svému registrovanému partnerovi, bude to tam implicitní a on na mě udeří, Tondo! A to tam pořád bude, jako ve vzduchu to tam bude, ta nevěra, ale když já řeknu, ano, mám prostě, mám Kamila, se to explikuje, už se to učiní transparentním. Předtím to tam jakoby tušil, ten můj partner, najednou to je zjevné. Je to tak, no. Takže implicitní pravidla. No já pokusím se uvést ten paradox následování pravidla. A tam asi víc to pak ozřejmí, proč naze všechny pravidla explikovat. A Wittgenstein teda tam jednak ukazuje ten paradox na příkladu, jak se žák učí číselní řady a taky tam zmiňuje značku. Tak já dám nějaký příklad se značkou. Mm-hmm. Představ si, že přijdeš na rozcestí a je tam značka, a ta značka ukazuje doprava, ty jdeš doprava. A představ si, že by tam přišel nějaký skeptik a říkal by, no, že podle čeho si poznal, že ta značka ukazuje doprava, že opravdu jdeš tím správným směrem. No a ty by si řekl, no tak podívej se na tu značku, když ukazuje doprava. No a ten skeptik by řekl, no ale já tady nevidím žádný směr v té značce, já tady vidím nějaký symbol, který má nějaký tvar, můžeme si představit třeba bílá šipka jo. Na zeleném pozadí. A on by řekl, no tady prostě je nějaký symbol a podle čeho si poznal, že to ukazuje doprava, že máš jít doprava. No a ty bys asi tak říkal, no on se snad zbláznil jako, ale chtěl bys mu teda vysvětlit v dobré víře a říká bys, no tak podívej se, tady vidíš tu šipku a ona ukazuje doprava. A on by se zeptal, no a kde přesně ukazuje doprava? A ty bys říkal, no tady, jak je ten špičatej roh. No a on by se zeptal, no a jak to, že ten špičatej roh není ukazatelem toho směru, kam ty nemáš jít? To znamená, on by po tobě chtěl explikovat, podle čeho si poznal, že ta šipka ukazuje doprava. A Wittgenstein vlastně tam říká, že když by po nás někdo takhle chtěl furt ty vysvětlení, tak v určitý chvíli my narazíme na skálu a už nejsme schopní dát žádný vysvětlení a řekneme, prostě tak jednám, slepě. A ten problém s tím následováním
pravidla nebo ten paradox spočívá v tom, že my se řídíme pravidlama v jazyce nebo pravidlama třeba silničního provozu, ale ty pravidla nejsou schopný zafixovat význam sama o sobě. Jenom ty pravidla, jak jsou explikovaný. To znamená, když mám někde pravidlo, třeba když přijedeš na křižovatku a svítí červený světlo, tak zastav, tak tady to pravidlo je formulovaný pomocí slov a každý to slovo by potřebovalo další vysvětlení. To znamená pravidlo, jak ho interpretovat. Ale tady to pravidlo, jak ho interpretovat, by bylo zase formulované pomocí jazyka, běžného jazyka. Takže já bych se mohl zase ptát a chtěl bych po tom člověku, aby mi dal pravidla interpretace, pravidel interpretace. A tady se dostáváme vlastně do nekonečného regresu, protože nejsme schopní postihnout to pravidlo. A to je ten paradox. Přesně tak. A dá se to chápat vlastně dvěma způsoby. Jednak, že to je tedy jazykový kontextualismus, neboli holismus, tedy jazykový nebo semantický antiatomismus, že tedy významy, semantika je o významech, že jo? Že významy nejsou izolovanými atomy, takže je to semantický antiatomismus, ale naopak významy jsou v síti jiných významů a dávají smysl jenom z kontextu celé sítě. Podobně, jak když prostě Tome máš, že jo, síť, která má uzlíky, tak každý ten uzel té sítě má smysl jenom ve vztazích, v relacích, k dalším uzlíkům té sítě. Sám o sobě ten uzlík smysl nemá žádný nemá význam. Má význam jenom v kontextu vztahů, tedy relací k dalším uzlíkům. No a takže to je jedna věc, že teda jazyk je celek, holos, celek, proto holismus, jazykový nebo semantický holismus, holos je řecky celek, tedy antiatomismus. A to je jedna věc. A druhá věc, že ten jazyk není zase ve vzduchoprázdnu, není na zelené louce, není jakoby nějak ad hoc, nebo prostě nevznáší se na obláčku, ale je právě na zemi. Je v těch biologických podmínkách, materiálních podmínkách a interaguje s nima. A často to říká se o tom Wittgensteinovi, že vlastně on míří k pragmatice. Že jak máme, že jo, tu semiotiku, vědu o znacích neboli symbolech, tam jsou ty tři podkategorie nebo tři disciplíny semiotiky, to máš tu syntax, semantika, pragmatika, tak on vlastně, to je takový pragmatický obrat, že míří k pragmatice, protože syntax, ten řeší formální pravidla řetězení znaků za sebou. To je třeba ten raný Wittgenstein, to je traktátus. Semantika, jak jsme říkali, řeší význam znaků. A pragmatika řeší praktické konkrétní užití znaků. A tady vlastně jde o to, že Wittgenstein říká, že ta semantika je možná pouze v pragmatice, to znamená v pragmatickém kontextu, tedy význam znaků pochopím jenom v konkrétním kontextu, jak je konkrétně užit v konkrétní situaci, v konkrétní aplikaci. Že nemůžeme mít semantiku bez pragmatiky. Nemůžeme mít teorii významu nebo významy znaků bez jejich užití, bez jejich užití v konkrétní situaci, v konkrétním kontextu. No a jak říkám, on si uvědomil a pak ještě víc, stále víc, že vlastně tam je nějaký dno, který je nutný, že nemůžeme jít, jak říkáš, v nekonečném regresu ad infinitum, do nekonečna. A někde se jako zastavíme, jak říkáš, nějaký strop nebo skála nebo dno. A to bylo vlastně to jeho poslední dílo o jistotě, že hledá nějakou jako poslední jistotu, o které už nemůžeme pochybovat, protože ona sama umožňuje samu pochybnost. Že to jsou pravidla, bez kterých ani ta pochybnost není možná. A těmito pravidly jsou třeba ty základní pravidly logiky. To je ten zákon sporu nebo zákon identity. Akorát, že zase se trošku pletl Wittgenstein, protože neuvážil věc, která přišla až po něm, paradigmatický zlom nebo jakousi revoluci do jisté míry. A to je sice posun k probabilismu, k pravděpodobnostnímu myšlení. A to sice je prostě o tom, že my sice nemůžeme říct, že zákon sporu neplatí, jakože na 100% neplatí, protože opravdu ten zákon sporu potřebujeme k pochybnosti, bez zákonu sporu, což je nějaký základní logický zákon, my jsme nemohli ani pochybovat, tam má Wittgenstein pravdu, ale my můžeme říct, že třeba zákon sporu má pravděpodobnost jenom 40%, nebo třeba nadpoloviční, třeba 51%. Takže my ho teda jakoby připouštíme, ale nepřipouštíme ho na 100%. To je jakoby úplně klíčová věc, to je revoluce ve vědě, ve filozofii,
To je paradigmatický zlom, nebo posun, nebo revoluce, kdy místo toho černobílého myšlení buď a nebo, buď Bůh na 100% je, nebo Bůh je na 0%, tak máme probabilistické myšlení, které uvažuje, že Bůh je třeba na 40%. Takže tam nemáš jenom to ano a ne, to znamená, jakoby ta odpověď Bůh je nebo není, ale máš tam celou škálu mezi 0 až 100%. A pokud máme tenhle posun, tak vlastně nemusíme nic přijímat jako jisté, jak se mýlel Wittgenstein, ale můžeme to přijímat jenom jako vyčíslitelně pravděpodobné, to znamená v nějakých procentech. Jak jsi zmiňoval teda ten antiatomismus, tak Wittgenstein tam vlastně v těch zkoumáních říká, že ptát se, co je to slovo, je jako ptát se, co je to šachová figurka. Přesně. A to je vlastně ono, že jo? Že ho pochopíme jenom z té šachové hry, pochopíme figurku. Že šachová figurka jako sama o sobě jako je asi zkoumatelná jako individuum, individuálně, ale člověk z toho nic moc nezjistí. Jako může se koukat, že je třeba ze dřeva a jakou má barvu, ale i když se na ní kouká z hodně velký blízkosti a ze všech různých úhlů a podrobí různým experimentům, tak z toho nepochopí, co je ta hra, tím pádem šachy. A Wittgenstein teda přirovnává naši jazykovou činnost k jazykovým hrám. Mm-hmm. A potom on tam ten paradox následování pravidla vlastně ještě uvádí na příkladu, kdy učitel učí žáka číselné řady a ukazuje tomu žákovi 2, 4, 6, 8, 10. A od určitý chvíle ten žák řekne, že už ví, že už to chápe a že ví, jak má pokračovat. A pokračuje v té číselné řadě a jakmile se dostane na stovku, mm-hmm. tak začíná přičítat 100, 104, 108, 112. A ten učitel ho teda opraví a mm-hmm. řekne mu, že takhle to není a ten žák řekne, že to tak pochopil. Že si myslel, že do stovky to se to přičítá takhle a od stovky se to přičítá vlastně jinak. No a já myslím, že on tam ještě říká, že vlastně my nejsme schopni rozlišit jako chybu od systematické chyby. Vlastně chyby, která vykazuje nějakou pravidelnost, protože vlastně my nevidíme jako konečnost těch všech užití. Ty aplikace vlastně jsou nekonečný, takže vždycky vlastně ta chyba se v podstatě může zlomit v pravidelnou. A na tady to s tou číselnou řadou potom navazuje teda Saul Kripke, filozof teda současnosti. A ten to uvádí ještě na příkladu, který zkusím zmínit, že ve škole jsme se naučili, že symbol plus teda nám indikuje teda sčítání. Mm-hmm. Ale představ si, že ten symbol plus, že by možná třeba jako byl symbolem pro pasčítání. A jaký je rozdíl mezi teda sčítáním a pasčítáním? Ten rozdíl je takovej, že třeba do milionu jo. se pasčítání chová úplně stejně jako sčítání, ale od milionu, veš, je to jako sčítání, ale vždycky musíš přičíst jedničku. No on říká, teda zase zaujímá to skeptické stanovisko a ptá se, jak to, že to, co my si představujeme teda pod tím symbolem plus, proč je to sčítání a proč to není pasčítání. Že ve škole nám dali nějaký určitý konečný set příkladů, který třeba byl nějak ohraničený, třeba do toho milionu, na základní škole jsme počítali třeba do milionu. Mm-hmm. A jak to, že to nebylo zrovna to pasčítání? Ano. Tam vlastně se dá říct pragmaticky, že jasně takhle to klidně být může, ale nám pragmaticky stačí říct o něčem, že je chyba,
ve chvíli, kdy se to neopakuje moc často. Jo, jako jasně, pokud máme nekonečnou, prostě nekonečný rozvoj nějaké funkce nebo operace, tak opravdu vždycky to může být systematická chyba, nebo spíš zákon, vlastně zákonitost, protože systematická chyba je, řekněme, zákonitost, ale my uvažujeme prostě pragmaticky, my to aproximujeme, takže řekneme, když to prostě tady je ta chyba jenom jednou, za dlouhý počet opakování nebo za dlouhýho počtu rozvoje, nebo v tom druhém příkladě, že to pas sčítání je vlastně stejný pro ty naše účely jako sčítání, tak zanedbáme tyto jemné rozdíly, které jsou vlastně pro naši praxi, pro naše jednání nepodstatné. Jak to chápu jako já, je, že ten Kripke, jako on teda navazuje na Wittgensteina, on se snaží teda ukázat, že vlastně žádný znaky, žádný symboly a písmo nebo i zvuky jsou jako symboly vlastně. Mm-hmm. Že nejsou schopný jako zafixovat ten význam. Takže my si je vždycky musíme nějak interpretovat, že ty, když mi řekneš třeba, že máš na sobě zelený tričko, tak to je nějaký zvuk. Já si ten zvuk jako nějak interpretuju. Mám tady i zelený birel, chvilka pro product placement. Kež bychom za to dostali nějaký peníze, co? Přesně. No a my ty znaky si nějak interpretujeme, ale to, jak si je interpretujeme, nemůže být nikdy jako explikovaný. Úplně. Že by všechno bylo explikovaný. Přesně. Takže vlastně nikdo z nás jako nerozumí dokonale tomu, co říká, ale nejenom, že tomu dokonale nerozumí, to je taky pravda, ale dokonce řeč žádného z nás nemá dokonale přesný význam. Ten význam je vždycky jenom jako přibližný. Nejenom, že tomu nerozumíme, ale ani to přesný význam, jako dokonale přesný význam nenese ty naše slova. Což bude problém pro umělou inteligenci, že tady bych chtěla řešit prostě věci doslovně, tak nám nebude rozumět, ale samozřejmě ona už na to bude nachystaná. Už ten Google Translator taky na to nachystaný. Jo, Google překladač vlastně pracuje právě statisticky. Pracuje se pravděpodobnými významy. Volí třeba, já nevím, prvních 100 nejpravděpodobnějších významů a očísluje i jejich pravděpodobnost v různých kontextech. Já bych teď teda pokračoval vlastně tou knížkou Člověka pravidla. Četl jsem a doporučoval jsem ti, že? Asi jo. Je výborná. Je to výborná knížka. Tam vlastně na začátku psal to teda profesor Peregrín, zkrátce Peregrín, a ten říká, že je nutný teda si uvědomit, že běžně třeba pravidla vnímáme jako něco, co nám říká, co máme dělat. Jo, pak anarchisti nenávidějí pravidla. Nesnáším pravidla, ale to je pravidelný. Je to pravidlem. A Urza taky nesnáší pravidla. Kdo? Znáš Urzu? Ne. Anarchokapitalista, takový vynikající myslitel, jeden z nejlepších v naší republice. Myšleno ironicky. Jsem nic nečet. Myšleno ironicky. Aha, tak ani číst nebudu. A Peregrín teda říká, pokyny nejsou nutně pravidla, nebo teda, že pravidla nenutně musí být všechny formou pokynů, že žádný nebo málo z těch pravidel nám stanovuje přesně, co máme dělat. Že většinou pravidla fungují jako nějaké omezení. A teď to rozlišení není úplně černobílé, a spíš je to provázaný a možná i pohled na to, jak se na to pravidlo díváme. Ale co teda je tím myšleno, je to, že pravidla nám spíš říkají, co nemá být, co nemáme dělat, než aby nám přesně vymezili, co být má. Já když přijedu na křižovatku a mám třeba pravidlo, že mám dát přednost zprava, mm-hmm. tak je, mi to stanovuje, že když někdo přijede zprava, tak já tam nemám vjet a nabourat ho. Ale už mi to nestanovuje, kde přesně to auto mám zastavit a pak když vyjedu do té křižovatky, jestli mám jet úhlem 30 stupňů nebo 35 stupňů, to už je na mě. Vlastně ty pravidla nám vymezují určitý vnitřní prostor a Peregrín to tam přirovnává k baráku, který barák nás svým způsobem omezuje, protože nemůžeme projít těma zdma a nemůžeme vyskočit nahoru, protože je tam střecha, praštili bychom se hlavou,
ale líbí se nám ten prostor, protože nám zase na druhou stranu něco umožňuje. Takže pravidla nejsou nutně pokyny. To je mimochodem zajímavý pojetí, protože Sokrates, což byl jeden z prvních filozofů, který se zabýval etikou, společností, cností, tak měl, slyšel hlasy údajně, a on tomu říkal můj daimonion, můj jakoby duch nebo démon, ale jako myšleno jako pozitivní. A ty ho poučovali o dobru a zlu, ale ne tak, že by mu říkali, co má dělat, ale jenom tak, že ho varovali, co nemá dělat. Že ho prostě odrazovali od zlého. Takže tohle by mohlo být jedno z možných dost podobných věcí, jak chápe Wittgenstein pravidla. Že dávají jakýsi rámec pro jednání a v rámci toho rámce můžeme relativně svobodně zkoušet různé variace. A pak teda dělá ještě další teda rozlišení na začátku a tím je teda pravidla versus direktivy, která mluví o tom, že třeba zákon gravitace je určitým způsobem pravidlo, ale není to pravidlo jako ty pravidla, o kterých jako se chceme bavit. Je to spíš nějaká direktiva, která jako nelze ji neuposlechnout. A i tam uvádí příklad, když já třeba vařím nějaké jídlo, tak je to jasně daný tím, že to jídlo má být chutný. Takže když já se jakoby od té direktivy odchýlím, tak nevím, tak je tam prostě nějaký jako jasně definovaný následek, že to není takhle, že to není možný jako nerespektovat třeba zákon gravitace nebo třeba to dobrý jídlo, protože je to nějak vymezený jako tvrdě, i když jak nad tím přemýšlím, tak si už tím ani nejsem moc jistý. No, ještě říká, že pravidla nejsou pravidelnosti, takže když třeba kámen padá k zemi, tak vždycky, když hodím kámen z okna, tak on vždycky padá, tak je to pravidelný a že to taky není myšleno tím, co myslíme pravidlem. Že pravidlem myslíme něco, co je možný a není možný teda nerespektovat a je možný to teda porušit. Není to jenom teda nějaká pravidelnost, i když tady by se dalo jako argumentovat, že to porušování a následování teda taky vykazuje nějakou pravidelnost, že to může být jenom komplexní pravidelnost, ale takhle je to tam popisovaný. A oni to vlastně zase řešili, řekněme, názoroví odpůrci Sokrata, sofisté, rozlišovali jakoby dva druhy zákonů, fyzej a nomoj. Fyzej jsou přírodní zákony, to je ta gravitace, kterou nemůžeš porušit, aspoň teda dokud nemáš nějakou třeba antigravitační techniku, která by to uměla, takže časem to třeba půjde, jo? A nomoj jsou vlastně lidské sociální zákony, které jsou vlastně jenom konvencemi, které jsou mnohem snáze změnitelné. A ty Wittgensteinovy zákony jsou spíše právě ty nomoj. Nebo spíš pravidla než zákony. Jsou právě ty nomoj. A ta záhada teda, co Peregrin řeší, což mě velmi jako zaujalo, je, jak mohly vzniknout pravidla z evolučního hlediska. A teď to jako nezní nějak jako složitě, no přece prostě vyvinuli jsme se z opic a co je na tom jako zvláštního, ale Peregrin se teda nezamýšlí jenom nad opicema, ale vlastně mnohem jako dál do historie. To znamená opravdu nějaký primitivní organismy, představme si třeba bakterie, jak se mohly vyvinout pravidla. A spolupráce. Spolupráce je založená na pravidlech. A evoluční teorie nám teda říká, že ty organismy, které se osvědčejí v boji o přežití, lomeno o potravu nebo o přežití obecně, tak ty organismy se rozmnožejí do další generace a ty jejich geny se multiplikují nebo prostě dál rozšíří. No a ty, co nemají tu kvalitní genetickou výbavu, tak se nerozmnožej. To jsem já. Tím pádem umřou a s nima vymře i ta mutace. A ta mutace může být pozitivní nebo negativní a jestli jste teď tomu dal osobní rovinu a já teď nemůžu dál pokračovat v diskurzu prostě. No a ta mutace teda podle toho, jaká je, jestli teda
je funkční pro to přežití, tak se to ukáže tím, tou zpětnou vazbou v rámci toho boje o přežití, o jídlo třeba. A on tam teda zmiňuje vězňovo dilema a vězňovo dilema spočívá v tom, že představme si, že je Adam a Bob a chytí je policie. A jelikož nemají dostatek důkazů, tak se musí spoléhat na výpovědi, na to, že budou vypovídat. A jsou tam následující zákonitosti, s kterýma Adam i Bob jsou srozuměný. Když budou oba vypovídat, tak dostanou 6 let. Když oba udají toho druhýho. Adam udá Boba a Bob udá Adama. Když nebude ani jeden vypovídat, tak oba dostanou 2. A když jeden bude vypovídat a druhej nebude vypovídat, to znamená Adam udá Boba a Bob bude mlčet, neudá Adama, tak Bob dostane 10 let a Adam bude volný, dostane 0. No, ano. A teď to dilema teda spočívá v tom, že co je ta vhodná strategie? Jak by se teda Adam a Bob měli chovat? A existují teda jenom 2 možnosti, když se na to podíváme z pohledu Adama, tak vlastně já mám před sebou jenom 2 varianty. Buď mě Bob udá, anebo mě Bob neudá. A já mám jenom 2 možnosti, co můžu dělat. Buď můžu Boba udat, anebo mlčet a Boba neudat. Že nám vznikne taková matice se 4 chlívečkama. Chtěl použít nějaký normálnější výraz, ale... Políčkama. Myslím, že někdo na Gimplu říkal chlívečky a to je ten viník. Takže není to pěkný chlívák. Má nějaký chlípník možná i dokonce. Chlípník. A ta matice, teda z pohledu Adama, možnost A, Bob mě udá. Bob řekne, že jsem to byl já. Já když budu mlčet, tak dostanu 10 a Bob 0. Takže v tady té variantě, když Bob mě udá, pro mě bude lepší ho taky udat, protože dostaneme oba 6. No. Takže dostanu o 4 míň. Ano. A druhá možnost, když Bob mě neudá, tak já dostanu 0. Když já udám Boba. Jsem se v tom zamotal, naštěstí jsem se rozmotal, než jsem řekl nějakou blbost. Když Bob mě neudá a já ho udám, tak dostanu 0. Když Bob mě neudá a já ho taky neudám, tak dostanu 2. Takže zase 2 versus 0. Takže pro mě lepší je ho udat, protože místo 2 dostanu 0. No a to dilema teda spočívá v tom, že jak se mohla vyvinout kooperace, která předpokládá to, že ty individua, který činějí to rozhodnutí, nebo ty individua, který se nějak chovají, možná ani ještě nečinějí rozhodnutí, když bychom mluvili o těch bakteriích, ale jak ty individua vlastně dospějou k tomu, že budou akceptovat nějaký disbenefit, nějakou nevýhodu, když vlastně pro ně lokálně, pro to individuum je vždycky lepší nespolupracovat, protože to jim poskytne tu výhodu. Tak jak je to možný z hlediska evoluční teorie, když evoluční teorie nám říká, že vlastně kdokoliv, kdo v podstatě neuloví tu potravu,
tak se nerozmnoží. Tak jak se mohly rozmnožit ty organismy, který volili tu strategii, která je lokálně pro ně nevýhodná, ale globálně pro celý ten druh jako výhodná. To je ten paradox. Mm-hmm. No teď jsem mluvil tak dlouho, že to snad budu muset vystříhnout. Ne, určitě ne. Říkala jsi to velmi pěkně. Já jenom řeknu, že je to tak, je to teorie her a opravdu je lepší, abych tě udal, Tome, takže se připrav na příjezd policie, ale jenom v případě, pokud prostě nemáš paměť. To platí u těch jednokolových her, když je vlastně dvojkolové nebo vícekolové Vězňovo dilema, tak tam už to tak neplatí. Když vlastně my si pamatujeme nebo můžeme si ověřit, jak ten Bob si může ověřit Adama nebo Adam Boba, jak vlastně hráli nebo jak jednali v tom předchozím kole. A tohle je naše situace, že my jsme žili prostě v kmeni a viděli jsme ty černé pasažéry, ty parazity. A kdyby tam byli jenom jednou, tak oni, je pro ně výhodné parazitovat. Ale pokud tam prostě s námi mají žít dlouhodobě, takže vlastně ty hry mají více kol, my si to pamatujeme, vytvořila se prostě paměť evolučně a díky tomu bylo rozumnější nepodvádět. Protože krátkodobě, short-termisticky je to výhodné, ale long-termisticky, tedy dlouhodobě, je to nevýhodné, protože si pamatujeme předchozí kola. Jo, a tím pádem ta strategie, která je dlouhodobě výhodná, to znamená, když se podíváme na to nejenom jednokolově, jak jsi říkal, tak ta strategie, která se jeví jako nejvýhodnější, není teda buď furt udávat, nebo buď furt neudávat. A u těch bakteriích tam je to v té knížce uvedený na příkladu, že se rozdělíš o tu potravu nebo nerozdělíš. Tak ta strategie, která se jeví jako nejúspěšnější, je při prvním kontaktu spolupracovat a pak dělat to, co dělá ten druhej. A občas odpustit ještě navíc. Jo, aha. No. A otázka teda, co řeší Peregrine, a tady bohužel si to asi diváci budou muset přečíst sami, protože já si nejsem jistý, jestli si to pamatuju správně, ale jak se to teda mohlo stát, že ty organismy, které nemůžeme předpokládat, že mají myšlení, že mají komunikaci, že jsou schopní se nějak domluvit nebo nějak si to vyhodnotit, jak se mohlo stát to, že se rozmnožily ty kooperativní organismy. No a jestli jsem to pochopil správně, což dost pochybuju, ale myslím si, že se vyvinula vlastně jakási mutace v chování a ta spočívala v tom, že ty organismy jednak teda měly tendenci spolupracovat, ale zároveň měly i tendenci tu spolupráci vynucovat na těch ostatních organismech. Oni prostě trestali černé pasažérství. Takže vynucovali, aby ty ostatní taky spolupracovali a tím pádem tady se děje taková zajímavá věc, že ty organismy, které spolupracovat nechtěli, ale byly donucený spolupracovat, byly zároveň i od těch originálních, těch původních spolupracovníků, zní dost komunisticky teď, kolaborantů. Že oni byli donucený spolupracovat od těch originálních, těch srdcařů, spolupracovníků, ale byli i nucený to dál vynucovat. Ano. A tady se děje ta věc, že to, co je vynucované, to chování, se odpoutává od toho genetického vzorce, že už není nutný se narodit jako ten spolupracovník nebo ten nespolupracovník, ale jelikož mě ostatní donutějí to vynucovat a já pak něco dál vynucuju, tak ten vzorec už se šíří bez ohledu na to, jestli ty organismy mají ten genetický předpoklad k tomu, nebo to ne. To je samozřejmě i trochu rizikový, protože pak se v těch genech už to nebude ukládat, ta spolupráce, a časem může převládnout geneticky vlastně populace sobců a ta může i zvrátit tu kulturu spolupráce. Je. No a takhle jsem nějak pochopil, že to je vlastně nějaký první zárodek jako pedagogiky, mm-hmm. že vynucuješ nebo učíš dál nějaký chování bez toho, abys potřeboval k tomu geny. Že my vlastně, když se zamyslíme, co je pedagogika, tak to je učení jako něčemu, buď chování nebo cokoliv jiného.
ale ty nepotřebuješ mít geny lékaře nebo geny filozofa nebo geny právníka, aby si mohl jít na tu školu. Tobě stačí jenom se tam dostat a být třeba člověk. Ano. No. A další teda zajímavý téma. Já dneska tolik mluvím, že... To je skvělé, Tome. Aby mě nezažaloval někdo. Ne, tak jedině snad Peregrin a ten ne, ten bude rád, že to vykládáš. No, pan profesor Peregrin, doufám, že neposlouchá náš podcast, protože to by se dozvěděl strašné věci. On má dobrý na YouTube, má svůj kanál, kde pěkně vykládá. Tak to je dobrý. To je další product placement. Přesně tak. A to všechno platí Birel. Je to dobrý ten Birel. To tolik už toho zaplatil. Tyjo, že... A ten vlastně, ta záhada další, co se řeší v té knize, je mysl, jazyk, pravidla. Mm-hmm. Jo? Že tady trošku začarovaný kruh, jak mohla vzniknout mysl, jak můžeme mít vůbec mysl, když mysl, aby jsme mohli mít mysl, tak potřebujeme jazyk, protože mysl je naplněná jazykem, jazyk jí dává ten obsah. Mm-hmm. Bez jazyka by to asi nebyla mysl, nebo nějaká protomysl. To zní jak název nějakého města, jako třeba Litomyšl. Nebo zdravím. Mikulčice. Kdo? Nebo třeba Mikulčice, to je takové hezké město. Zdravím všechny z Mikulčic a z Litomyšle. V Mikulčicích chodí Mikuláš o den dřív. Aha, aby pak stihnul obejít všechny ty ostatní místa, jo? No, kvůli tomu, no, že tam jsou totiž, tam ho zdržujou hrozně. Ty děti jsou sobecké a chtějí všechny dárky pro sebe, tak to tam zdržování, no, hodně. Jak můžeme mít teda mysl, jak mohla vzniknout mysl, když předtím, než byl jazyk, a zároveň předtím, než byly pravidla, protože mysl potřebuje jazyk a jazyk potřebuje pravidla a vypadá to, že aby jsme mohli následovat nějaký pravidla, tak potřebujeme mít mysl. To je ten začarovaný kruh. Já si právě myslím, že mysl... Jazyk tolik nepotřebuje, že to je chyba jazykových filozofů analytických, že ona totiž nějakou mysl má i tady ta kočka, ona teda má i nějaký jazyk, nějaký kňourání, kňučení, ale není to moc jako sofistikovaný jazyk, přesto si myslím, že to myšlení má sofistikovanější než to svoje mňau, mňau. Takže si myslím, že prostě mysl vznikla dřív než jazyk, no. Ta kočka je genius. No, větší jak já určitě. Tak jo. Tak nám nezbývá nic, než dělat dál ten podcast a smířit se s tím. A v té knižce je teda prezentovat... Nemůžeš koukat na tu kočku, ještě tě zabije. Jungi. Se jmenuje Carl Gustav Jung? To je samice od Junga. Jo, to dává smysl, to dává smysl. Jungi. A teda v té knize je prezentována emulační teorie vzniku mysli, což teď se pokusím nějak popsat a uvidíme, jak to dopadne. Já si myslím, že strašně. Mm-hmm. Představ si, že máš nějaký organismus, který je řízený zvnitřku, že je tam nějaký řídící centrum, který ovládá ty části toho organismu, které jsou na periferii. Já nevím, proč to tak blbě vysvětluju, ale asi nechtěl jsem tam zmiňovat toho člověka, protože tam bychom zase předpokládali člověka a tím bychom se dostali trochu do kruhu. Ale tak nějaký primitivní organismus, který má nějaký řídící centrum ve prostřed. A na periferii se může nějak hejbat. A v ten moment, kdy ten organismus teda zadá nějaký pokyn, aby se na periferii něco pohlo, tak dává pokyn, aby se na periferii něco pohlo, třeba nějaký út. A sakra. To je divný slovo, co? No, kéž by se to pohybovalo občas. Se pohybuje v japonských kreslených filmech. Přesně.
Takže ten út na periferii se začíná pohybovat v momentě, kdy ten řídící mechanismus dá pokyn, ale zároveň i když se něco děje s tím údem na periferii, tak tady ta informace se dostává zpátky do toho řídícího centra. Mm-hmm. Jako ve formě nějakého pocitu. Nebo pocitu, prostě nějaký informace. No a tím pádem je možný si teda představit, že v momentě, kdy ten řídící, to řídící centrum pohybuje s tím údem, takže zároveň to i vyvolává nějaký senzace. Já nevím, nějaké podněty. Stimuli, no, ne jo. Senzace, jako třeba v blesku. Jo. Jo. No. Takže nějaký stimuly a ty stimuly tak jsou nějak vnímány. Mhm. A jak jsou ty stimuly vnímány, tak vzniká něco jako paměť, ale ne paměť ve smyslu, jako my máme, jako třeba lingvistickou paměť, ale nějaká jednodušší forma paměti, mm-hmm. a vzniká ten emulátor, což neúplně dobře chápu, co to je, ale dejme tomu nějaká věcička, která nám říká, že když já třeba pohnu takhle rukama, jo, na úrovni hlavy, jo, tak ten emulátor mi říká, jestli ty ruce mám nahoře nebo dole. To je možný si ověřit. Jo? Pozor, tak. Tady filozofie se stává empirickou vědou. Výborně. Ať já vyzývám všechny posluchače, ať si ověří toto tvrzení. Ty se vzdáváš teď. To nevím, jestli... No, to je ono. A když vy dáte ruce nad hlavu, tak i máte možnost, jo, to je dobrý. No, to jsou, no, to třeba není dobrý, to je vulgární výraz, Tondo. To teď bys mohl být sankcionovaný celou společností. Jo, to je dobrý, dělej jako, že je to, že jsem jednička, to se mi líbí. No a vy, když dáte ruce do jakýkoliv polohy, tak si můžete ověřit, že víte, v jaký jsou poloze. To znamená, máte nějaký ten emulátor, který vám dává zpětnou vazbu, co ty vaše údy jako pociťujou v momentě, kdy s nima hejbete. No a k čemu to teda je? Je to k tomu, že v momentě, kdy já mám ten emulátor, tak nepotřebuju všechno zkoušet pokusem a omyl, jako ten primitivní organismus, ale já si můžu i něco jako představit. A ověřit si třeba nějakou hypotézu. Jako velmi jednoduše řečeno, podle mě. To znamená, já už nemusím dát ty ruce nahoru a třeba umřít. Teď to bude fakt blbě vysvětlený, tak s tím prosím, s tím všichni počítají. Ale já už nepotřebuju ty ruce dát jako nahoru na základě svých genů a prostě vymřít, ale už můžu si třeba v tom emulátoru jako jenom tak jako představit, že je dám nahoru. A jaký to asi bude? No. A když mi to přijde jako blbej nápad, tak to neudělám. To znamená, se tady vlastně odpoutává jako takový jako primitivní, kauzální jako chování, že jenom reaguju na podměty a vzniká tady něco jako, že si můžu jako to přehrát jako v té hlavě. Mm-hmm. Takhle třeba. Je to tak. No. Jo. Zároveň, ale tohle by nám asi nestačilo na to, aby jsme měli teda tu racionalitu nebo ten rozum. A nejspíš bychom potřebovali ten jazyk. Protože rozum bez jazyka by asi nebyl rozum. Tím pádem musí tady dojít k nějakému přerodu z toho jako tam je to popsané, já už nevím, od koho to bylo, ale Code of Beast to Code of Man, možná Wilfried Sellers, ale možná to je taky úplná blbost. Mohlo by to být on, si myslím. No, a tím pádem my potřebujeme jazyk, aby jsme mohli mít tu mysl jako tak v tom lidském slova smyslu. A pro jazyk je důležitý teda mít tvrzení. A tady se dostáváme teda k Brandomovi a k tomu jeho jako inferencialismu.
který navazuje na pozdního Wittgensteina a říká, že teda ta základní nejdůležitější hra je hra na požadování a udávání důvodů. To je vlastně definice racionality. Požadování a udávání důvodu. Ano. Že prostě my chceme, aby ta přesvědčení, která dáváme sami nebo dostáváme od druhých, aby byly zdůvodněná. Takže druzí po nás žádají důvody pro naše beliefs, tedy přesvědčení víry, a my taky žádáme důvody po beliefs, které nám dávají druzí lidi. Jo, třeba nám řeknou, ty jsi genius, Tondo, ty jsi vynikající, a já chci důvody. Proč? Proč jsem genius? Nebo že nejsem genius, že jsem prostě úplný debil, že prostě dělám věci necitlivě a debilně a chci zase důvody, proč tomu tak je. A aby jsme mohli teda požadovat a udávat důvody, tak je potřeba teda být schopný formulovat nějaký tvrzení. Ano. A rozdílem teda mezi tou myslí toho člověka a myslí toho zvířete je ten, že a teď já bych nechtěl urazit někoho, kdo strašně miluje zvířata, protože já je taky miluju. Ale ne parazity. Jo? Mm-hmm. Neznamená to, že třeba miluju vši nebo hnidy. Mm-hmm. To ani nevím, co to je. Myslím, že jsou vajíčka od vši. Fakt, jo. Mm-hmm. To jsem řekl úplnou blbost. No, to se může stát. To neznamená, že zvířata nejsou inteligentní, protože my, když pozorujeme třeba delfíny, nebo třeba delfíny znova, když je máme hodně rádi, tak je pozorujeme ještě dvakrát. Delfínice taky? I delfínice, aby to bylo genderově vyvážený. Ano. Ano, ano. A, nebo třeba, já nevím, opice nebo psy, dělat nějaký úkoly. Tak oni vykazují inteligentní chování a někdy by se dalo i říct, že inteligentnější než lidi, protože ty úkoly řeší inteligentnějc. A jsou i experimenty, já jsem nějaký takový viděl, to byl s šimpanzema, že ten šimpanz dokáže jako si zapamatovat nějaký Jasně. obrázky líp než člověk. No, ale tady se bavíme o know-how. Know-how, to znamená vědět, jak řešit konkrétní praktické situace. Když jsem vlastně představen, co to říkám, když prostě jsem v nějaký situaci, tak vědět, jak ji řešit. Třeba hoří barák, tak musím vyběhnout. Nebo je tady nějaký pucle a já to mám složit. To můžou dělat třeba i ty opice. A to jsou všechno know-how. Mm-hmm. Ale rozdíl teda mezi člověkem a zvířetem je to, že člověk má i to know that. Takže že ty jeho tvrzení a že ty jeho vědomosti se nenutně musí vázat na konkrétní jako situace a jak je řešit, ale můžou tam být i tvrzení teda toho know that. To znamená, že když je něco pes, tak je to i zvíře. Mm-hmm. Ano. No. A tím pádem s tady tím rozvojem jako toho rozumu nám vzniká ta mysl a úplně jako nebylo moc dobře vysvětleno teda, jak vzniká ty slova a jak vznikají ty první tvrzení nebo propozice, ale to by bylo asi už jako na detailnější asi debatu. Ale jakmile teda máme tu mysl s tím jazykem, tak by bylo jako bláhové si myslet, že my potom jednáme jenom na základě vlastně toho rozumu, že všechno je racionální. Furt máme nějaký důvody, proč se nějak chováme, na základě třeba nějakých pudů. A A
A to jsou ty věci, které nás motivují. A my si ty přání, které máme, můžeme formulovat pomocí teda jazyka, co chceme, ale zároveň můžeme už formulovat i nějaký teoretický důvody, a to jsou to ty beliefs, neboli nějaký přesvědčení, o kterých jsi mluvil předtím. No, co ti k tomu napadá? Ty jsi zahloubaný úplně. Já s tebou souhlasím s tím, že si myslím, že nějaké primitivní důvody dávají třeba i opice si navzájem. Jakoby ne jazykově samozřejmě, ale no tak vlastně taky mají svůj jazyk, že jo? Svoje skřeky a posunky. Takže i oni už něco zdůvodňují, podle mě. A možná dokonce třeba i psi navzájem. Nebo zdůvodňují něco svému pánovi. Taky si myslím, že to je možné, jo? Že jako bych to nedával jenom pro člověka. Nedával bych to tak jako antropocentricky, no. Já nevím, jestli to mě víš, ale Peregrin má ještě knížku, jak jsme zkonstruovali vlastní mysl, a on tam v podstatě zastává behaviorismus, který si myslí, že neexistují prožitky, že neexistují emoce, city, že neexistuje psychika, že si myslí, že jsme jenom roboti. Tak to si musím přečíst. To je docela brutální stanovisko, no. Jo, tak to je dobrý. To se mi líbí. Jo. Já mám rád brutální stanoviska. To stanovisko rozhodně není vyloučené, bohužel. Ono zastává Daniel Dennett, že tady prostě nejsou kvália, tedy prožitky vědomí, že neexistuje vědomí. Zajímavý. A tady ten podcast existuje? Podcast jo, ale nikdo ho neslyší ve smyslu jako fakt zvukových kválií, ale samozřejmě informace jsou přenášeny, ale mechanicky. Jo, tak to je dobrý, to mi nevadí. Tak pohodě. Jedu dál. A my už budeme pomaličku končit, ne? Já ještě taky... Bo ty ještě, chceš ještě jet chvilku? No ještě jsem si říkal, že bych dořekl něco. No určitě, dořekni, to je to jako bez debat. No dobře. Jenom co mě tam poslední věci, co mě teda zaujaly v té knížce, bylo, že Peregrin tam teda říká, že nadsazujeme jako rozum, že my máme ty pudy a že to je nějaký naše rychlý přemýšlení a ten rozum je nějaký pomalejší. Mm-hmm. Myslím, že tady to souvisí s tou knížkou od té Daniel Kahneman, Thinking Fast and Slow. Ano, přesně tak, Daniel Kahneman, ano, výborně. Si myslím. A že my nadsazujeme jo, ten systém 2, což by byly teda ta racionalita, a že si myslíme, že my vždycky, než něco uděláme, tak si to jako promyslíme a na základě rozumu jako něco uděláme. Kdežto my se nerozhodujeme jako a priori, ale spíš post hoc, až potom, co se něco stane, ano. Se díváme na ty situace a posuzujeme to rozumem. A tohle má jeden velký problém, a to je to, že ten rozum tím pádem funguje spíš jako právník, než jako nějaký vědec. Přesně tak. To znamená, není to vědec, který jde do laboratoře a snaží se něco přijít na tu pravdu a zjistit, co je ta pravda, ale je to spíš ten právník, za kterým přijde ten klient a řekne, no já jsem tady někoho zabil a zkuste to nějak vymyslet, aby to dopadlo dobře pro mě. Mm-hmm. Takže já si vlastně racionalizuju svoje nějaké pudové chování a k tomu vytvářím nějaké konstrukty, nějaké teorie a zdůvodňuji si to jako rozumem a pak to vypadá, že to bylo na základě rozumu a rozhodování. Tak jo, tak můžeme pokračovat ještě příště? No jasně. A co bys chtěl říct nakonec teda? Tak řekl bych, že jsou to důležité věci, protože my tady nějak mluvíme, máme jazyk myšlení a je zajímavé sledovat vlastně, jak to vznikalo, že jo? Postupně, evolučně. Tak Tondo, děkuji ti opět za interview. Doufám, že jsem tě dneska moc nevyčerpal. Tome, já děkuji tobě. S tebou je to vždycky super. Tak díky, Tondo. Těším se příště. Já taky. Užil jsi dnešní show stejně tak jako já? Tak klikni odběr!